ty jsi pěkný dezolát, řekla Halí Belí a byla to pohoda. Třeba se to povede, vytáhnem tvý muzy a hodíme je za tebe. Kdo ty muzy zachytí, ten bude mít za ruku opravdový kvality. A ty jsi pěkný dezolát, tohle řekla ona. Musíme tě sledovat a celý prostor je sledovaný příjemnými lidmi, kteří olizují šťávu tekoucí z konečků prstů.